svého spoluhráči určitě nepochválí, prováhal ty nejcennější okamžiky na centr nebo na pokračování akce Fleischmann. Gebreselassie. No! Tak tomu se říká zlatá střela v pravý čas. Theo Gebreselassie v momentě, kdy už boleslavští fanoušci sledovali pohyb v tabulce, tak přišla střela z hodně velké dálky, která zaplula do kouta branky Miroslava Millera. Jednak byla velmi, velmi přesně trefená k tyči od Thea a jednak jsme viděli pozdní reakci Millera, který zjevně neviděl střílejícího hráče. A vidíme, že před ním byl chumel hráčů, reagoval pozdě a už na míč nedostáhl. Velká smůla pro Millera, který jinak držel Boleslav svými skvělými zákroky v celém průběhu utkání, ale na tuhle střelu byl krátký. A velmi emotivní, radostná reakce Jaroslava Šilhavého. Málo kdy se podaří dát gól v závěrečných vteřinách v takhle důležitém zápase. Ještě není konec. Přesně tak. Steiner. A samozřejmě ten elixír v podobě vyrovnávacího gólu dává libereckým cíle podsadčit. Neuvěřitelný obrat dokonává srbský záložník. Liberec pootočil o 360 stupňů kormidlem dějin tohoto utkání. Neuvěřitelně krásný na jedné straně a neuvěřitelně ošklivý na druhé straně, dokáže být fotbal. A prostě to je proč je tak zajímavý a dneska jsme viděli, že Boleslav celou dobu měla víceméně utkání pod kontrolou, ale Liberec dvěmi krásnými střelami v závěru zápasu v tuhle tu chvíli zápas otáčí. Ano, máme další kandidáty do naší ankety o góly týdne, měsíce, možná i roku a Bosančiš to trefil bravůrně. Miller na nic nečekal a vidíme, že okamžitě startoval na bránící hráče, kteří zase couvali až do 16 a čekali, až někdo vystřelí. Tak ještě bude mít rohový kop mladá Boleslav. V tomhletom infarktovém závěru musíme počítat se vším. 4 minuty po 90. dal Bosa.